Rád bych vám ukázal, jak si připravit klasický sypaný chlebíček jako z lahůdek. A co na to potřebujeme? Potřebujeme v první řadě vlašský salát. Já tady mám na něj všechny ty suroviny, takže si ho společně připravíme. V každém případě jsou to brambory, předvařené ve slupce, oloupané. Potom celer petržel, vařená mrkev, cibule, nějaký salám, asi nejlepší je godhaj, okurka, tu mám nastrouhanou na hrubo, a potom samozřejmě majonézu. Zamíchám, přidáme trochu hořčice, osolíme a přidáme trochu cukru. Pokud je ten salát moc hustý, tak přidáme trochu láku z okurek. Samozřejmě ten vlašský salát je podobný jako bramborový, je to takový podobný základ, takže je dobré ten salát nechat trošku odstát a teprve před tím dalším zpracováním ho ještě dochutit. Poté, co se nám salát rozležel, teď si musíme připravit takový ten přeliv na to vajíčko, což je majonéza, naředěná lákem z okurek. Tak, musíme trefit tu správnou konzistenci. Lepší je nechat to trošku hustší a vyzkoušet to a případně ještě naředit, než to udělat moc řídké. Ono se to potom rozlije přes tu veku a to není úplně dobře. Budu potřebovat také okurky na plátky, takže si je nakrájím. A teď už se v podstatě můžeme pustit do komplikace tady toho chlebíčku. Ona je to samozřejmě velká kalorická bomba, speciálně tady ten chlebíček s tím vajíčkem, ale já musím říct, že mám takovou zkušenost, že když dáte hostům vybrat z nějakého výběru těch chlebíčků, tak tady ten sypan je většinou ten nejpopulárnější. Začneme tím, že na veku dáme ten vlašský salát. Já pracuji samozřejmě lžící a rukama, aby mi to nepadalo okolo. Na tu veku dáme kousek hlávkového salátu. Jako další bude ta nakrájená okurka. Vařené vajíčko. Rozpůlíme. Na každý chlebíček přijde půlka toho vejce. Vajíčko přelejeme tím přelivem. No a protože to je sypaný chlebíček, tak ho nakonec ještě posypeme. Já tady mám nakrájenou šunku. Může to být samozřejmě i nějaký šunkový salám, anebo třeba ten godhaj, který máme v tom salátu. Nakonec ještě trochu pažitky a můžeme servírovat. Tak já myslím, že tady ten oblíben sypaný chlebíček si klidně můžete připravit na Silvestra, narozeniny nebo nějakou jinou oslavu, anebo si klidně můžete otevřít lahůdkářství. Děkuji vám za pozornost a určitě se podívejte na nějaký další trik naší kulinářské akademie, kde vám ukážu ještě další chlebíčky. Dobrou chuť!